Vrstva volný prostor pro semestrální práci z předmětu UGI vznikne následujícím způsobem. Před sebou vidíme zadané katastrální území, v našem případě se jedná o katastrální území Borovy, které my si zobrazíme, respektive definujeme dotaz na celou vrstvu katastrálních území a vybereme z těch katastrálních území to, které řešíme v rámci semestrální práce. Tato vrstva je polygonová a mám tedy k dispozici polygon toho svého řešeného katastrálního území. Vrstva volného prostoru vznikne po odečtení polygonových vrstev souvislá vegetace, vodní plocha a budovy. Jde o doplněk polygonové podoby vnitřku katastrálního území do té plnosti geografického rozsahu katastrálního území. Takže jak na to? Použijeme k tomu nástroj, který se jmenuje Erase, psáno Erase. A tento nástroj umí topologicky vyříznout z jednoho vstupního polygonu přikrývající se vrstvu, respektive prvky, a vznikne výstup bez té ořezové vrstvy nebo ořezových prvků. Takže v prvním kroce z katastrálního území, respektive z prvku toho polygonu katastrálního území, odečtu všechny souvislé vegetace a získám katastrální území bez souvislé vegetace. Kliknu na OK a získám plošné vyjádření polygonu katastrálního území bez souvislé vegetace. Já když si tady tu souvislou vegetaci v table of content, v tomhle obsahu vypnu, tak můžete vidět, že v té vrstvě KU bez souvislé vegetace nejsou zahrnuty polygony souvislé vegetace. A pokračuju dále. Znovu si spustím tento nástroj. Nicméně teďka vstupem bude výstup z předchozího kroku, což znamená, že KU bez souvislé vegetace bude mým vstupem a vyřízdu z ní plochu vodních ploch. A budu mít katastrální území bez souvislé vegetace a vodních ploch. Kliknu na OK a získám polygon, který neobsahuje ani lesy, ani vodní plochy v tom mém definovaném katastrálním území. A následuje poslední krok, kdy spuštěním nástroje Erase z výstupu předchozího kroku KU bez souvislé vegetace a vodních ploch odečtu ještě prvky budov a získám už vrstvu volného prostoru. Tady vidíte, že já mám tyto vrstvy v adresáři smazat, abych je potom smazal. Tuto vrstvu volného prostoru už můžete rovnou umístit jako výstup do adresáře editovaných vrstev v rámci vaší semestrální práce. Já si to tady přepíšu a získávám tedy polygon volného prostoru, kde je vidět, že tento polygon neobsahuje ani souvislou vegetaci, ani vodní plochu, ani budovy. Mně se přidal tento polygon jako nový do mapového dokumentu, ale ten správný volný prostor, včetně své kartografické reprezentace, bude napojen na tuto datovou vrstvu, respektive tuto vrstvu i ty dvě mé předchozí si ze mapového dokumentu odstraní. Ty nepatří do toho mapového dokumentu, až ho budete odevzdávat. Ale volný prostor, který je tady k dispozici, bude potom namapován z toho adresáře editované vrstvy pro to vaše konkrétní katastrální území. Tím pádem dojde ke správné kartografické reprezentaci té vrstvy.